Dobrý den, vítám tady režiséra Ivana Pokorného. Zajímalo by mě, jak vás napadlo stát se režisérem? No, napadlo to je tak. Já jsem byl původně herec a v určitým okamžiku svého života jsem odešel do Německa, to bylo ještě před revolucí, to je jako hodně dávno, a tam jsem nemohl hrát divadlo, protože jsem ještě neuměl tak dobře německy, takže jsem se začal věnovat režii. A od té doby jsem se tak jakoby přeorientoval, přešupačil, no a teďko dělám režiséra. Váš nový film se jmenuje Uzly a pomeranče. Jak vznikl ten název? Kde to vzniklo? To je tak, jako existuje předloha, knížka, která se jmenuje Uzly a pomeranče, kterou napsala moje žena Iva Procházková. A vlastně to je film, který vypráví o konci dětství a začátku takovým vstupu do života, o pubertáctví, o problémech, který sebou pubertáctví nese. A ten hlavní představitel tomu dala maminka radu, aby když si potřebuje vzpomenout na něco důležitého, aby si udělal uzel. Tak odtud uzly a pomeranč, protože v té pubertě tak jako pomalu začíná jedno pohlaví myslet na to druhé pohlaví a tak jako začínají se navazovat vztahy, tak tady ten náš hlavní hrdina, ten si nabrnkne dívku, která voní po pomerančích. Jak se vám spolupracovalo na filmu s vaší ženou, autorkou scénáře? Nehádali jste se? No ne, my už spolu jako spolupracujeme hodně dlouho a ono to má naopak výhodu, protože my si nepotřebujeme dávat pracovní schůzky. My si doma sedneme k obědu a všechno to probereme, co je důležitý, a tak jako dneska už se ani moc nehádáme. Dřív to bylo takový někdy jako trošku živější, ty naše rozhovory, a dneska už to je všechno v pohodě. Moc vám děkuji za rozhovor a držím palce, aby se vám dál dařilo. Děkuju moc, díky.